Hello everybody. Zdravím všechny příznivce anglické výslovnosti. Dnes vás vítám u spíše tradičního videa, tradičního v tom smyslu, že se budeme zabývat výslovností jedné konkrétní hlásky. Takové video jsme již delší dobu neměli, tak pevně věřím, že to pro vás bude příjemná změna. A tou vybranou hláskou, respektive dvěma hláskami, je krátké U a dlouhé U. Možná, když už jste mě viděli, jak artikulují krátké U, je vám jasné, že tam je zakopán pes? Ano, protože anglické krátké U je docela jiné než naše české krátké U. A na to právě bych se s vámi ráda zaměřila. Tak pojďme začít. Let's get started. Anglické krátké U není vůbec tak zakulacené jako naše české U. Zkuste si v češtině říct slova s U, třeba kukačka, tunel, lupen. Vždy si můžete všimnout, že nastavím ústa do pomyslného komínku. Opravdu je našpulím, udělám komínek. Tunel, lupen, kukačka. V angličtině je ale krátké U pouze trochu zakroucené nebo zakulacené. Není tak našpulené jako naše české krátké U, anebo jako anglické dlouhé U. To už je taky našpulené, jak jsme zvyklí. Představte si tedy, jako kdybyste chtěli říci U, ale v půli cesty rty zastavíte. U. U. A to je krátké anglické U. Není na něm nic těžkého, jenom si musíme pamatovat, že rty jsou pouze částečně našpulené, částečně pouze trochu zakulacené, only slightly rounded, mohli bychom říci v angličtině. A samozřejmě taky máme na paměti, že jak krátké U, tak dlouhé U jsou zadní samohlásky, což znamená, že se nám zvedá zadní část jazyka, nebo taky tak můžete vnímat, že tyto samohlásky vychází více ze zadu, z úst. U. U. Ale pozor, od českého U se to krátké anglické U poměrně liší právě v tom, že není našpulené, že nešpulíme rty do komínku. Pokud se podíváme na anglické dlouhé U, to už je podobné tomu našemu českému, protože zde už máme ten pomyslný komínek, neboli v angličtině říkají často a tunnel shape, tunílkový tvar, tunelový tvar, takže řekneme U. U. Ale zase to vychází opravdu ze zadu z úst, zadní část jazyka se nám zvedá. U. Srovnejme si tedy teď ještě jednou krátké U a dlouhé U. Teď už v angličtině už víme, že je tam velký rozdíl jednak mezi krátkým českým U a anglickým krátkým U. Ale i když se na to podíváme v rámci angličtiny, tak je potřeba si uvědomit, že krátké U oproti dlouhému U v angličtině je pouze trošku zakulacené. Rozdíl mezi krátkým U a dlouhým U tedy nespočívá pouze v délce, ale také v jejich tvaru. A to je velice důležité mít na paměti. Pojďme se už podívat na nějaké konkrétní příklady. Nejprve bych s vámi ráda nacvičila krátké U a zde jsem slova, příkladová slova, rozdělila do dvou skupin. Prvních pět slov mají na konci neznělou souhlásku. A ta neznělá souhláska to krátké U ještě více zkrátí. Bude takové uříznuté, rychlé. Zatímco dalších pět slov, které budeme mít později, mají na konci znělou souhlásku. A víme, že znělá souhláska, protože musí na konci zůstat znělá, a nechá předchozí samohlásku v její původní délce, přestože je to pořád krátké U, tak budeme cítit, že to krátké U před znělou souhláskou bude delší, než když budeme mít krátké U před neznělou souhláskou. Můžeme začít listen and repeat. Ale tedy než opravdu začneme, ještě jednou upozorním na to, že krátké U není tak našpulené a pozor, ucítíte v koutcích úst takovou tenzi U, U. U. Listen and repeat. Foot. Foot.
Book. Book. Look. Look. Put. Put. Hook. Hook. Výborně. A ústa byla pouze částečně našpulená. U. Této samohlásce se říká foot vowel. The foot vowel. Protože se například vyskytuje ve slově foot. Teď se pojďme podívat na tu druhou skupinku slov a to jsou slova, kde je na konci znělá souhláska. Musíme ji tedy na konci vyslovit zněle, nesmíme z ní udělat neznělý protějšek. Můžete si všimnout, že to krátké u díky té znělé souhlásce není tak zkrácené, není tak krátké, jako když jsme říkali předchozí slova, kde byla neznělá souhláska. Listen and repeat. Good. Good. Would. Would. Hood. Hood. Pull. Pull. Full. Full. Všimněte si například, jak jsem řekla good, good. Často se mi stává, že když studenti transkribují slovo good, tak mají tendenci ho přepsat jako dlouhou samohlásku. Právě kvůli tomu znělému d mají pocit, že to zní poměrně dlouze, což je pravda, ale jak já jim vždy říkám, no kdyby to bylo dlouhé u, tak bychom říkali good a to rozhodně neříkáme. Takže opravdu je to krátké u, ale díky znělé souhlásce je i ta samohláska ve své plné délce. Good. Good. Pojďme se teď podívat na dlouhé U. Dlouhé U, jak jsem již řekla, není pro nás tak jiné ve srovnání s češtinou, protože zde už máme komínek, neboli tunnel shape. Takže ústa jsou hezky našpulená. Pozor, U vychází ze zadu z úst. Listen and repeat. Food. Food. School. School. Mood. Mood. Move. Move. Cruise. Cruise. Tím jsme si zopakovali mimo jiné i Toma Cruise. Pozor, tedy není tam uj, ale je tam dlouhé u, cruise. Zároveň bych upozornila, že u slova school, přestože jde o angličtinu, neaspirujeme, protože je-li před p, t, k a hláska s, potom aspirace se takzvaně vypíná, není tam. Takže řekneme school, school. To byla slova s dlouhým u a nyní si zkusme udělat páry krátké u a dlouhé u, ať si to dáme do kontrastu a na závěr si řekneme jednu větu. Pojďme tedy opět společně. Listen and repeat. Foot, food. And again, foot, food. Pull, pool. And again, pull, pool. Výborně. A teď slibovanou větu, kde máme spojení a good mood. A good mood. Obě slova končí na D, tudíž tam nedochází ke zkracování samohlásky, ale rozhodně good máme krátké U, zatímco mood máme dlouhé U. Zkuste nejprve pouze toto slovní spojení, tuto frázi, a good mood. A ještě jednou, a good mood. A teď si můžete říct celou větu. I'm in a good mood today. A ještě jednou, I'm in a good mood today. Bezva. A máme hotovo. Nezapomeňte tedy, že foot vowel, krátké u, je pouze
částečně zakulacené, zatímco dlouhé U, goose vowel, je hezky našpulené, tak jak jsme zvyklí i z češtiny. Na závěr bych snad ještě upozornila milovníky americké angličtiny, že rozdíl mezi krátkým U a dlouhým U, tak jak jsem ho vysvětlila v tomto videu, platí i pro americkou angličtinu. Mějte se krásně a děkuji za vaši pozornost. Bye, see you soon.